pro každého člověka samozřejmě musí být odpovídající velikost toho obleku, takže máme od XS až po 3XL. To zařízení je určené pro vysoce nebezpečné nákazy, to znamená onemocnění typu virových hemoragických horeček, jako je ebola, krymsko-koňská hemoragická horečka, Lassa, potom některé respirační nákazy typu MERS, SARS, samozřejmě antrax, případně pravé neštovice, pokud by se objevily, a podobná onemocnění, pro která není dostupná účinná léčba, nemáme tam třeba dostupnou vakcinaci a podobně. Dnes jsme tady v Centru biologické ochrany, což je centrum, které spadá pod Vojenský zdravotní ústav, které jsem chtěla navštívit, protože to je velice špičkové centrum vůbec na území České republiky, které v podstatě chrání naše obyvatelstvo před biologickými nákazami a podobně. Zkoumá se tady opravdu velice dobře vyvinutý výzkum a vývoj a samozřejmě já jsem naprosto nadšená i personálem. Já sama už jsem byla konfrontována již před několika týdny, jestli toto centrum budu rušit nebo nebudu, v žádném případě nebudu. Naopak budu usilovat o to, aby Ministerstvo obrany, respektive Armáda České republiky, měla separátní položku na výzkum a vývoj ve svém vlastním rozpočtu, protože například i toto centrum je hodně závislé na grantech od ostatních rezortů a vzhledem k tomu, že se opravdu jedná o Armádu České republiky, tak není možné, abychom vyslali na nějakém jiném rezortu, až to schvaluji, protože samozřejmě ty granty prostě jsou, ale domnívám se, že zrovna Armáda České republiky musí být samostatná a já se chci o to postarat.